Zdar borci, už je ránko, nějakých těch 10 hodin a 6-7 minut, takže už máme za sebou nějakou spršku, snídaně taky a čeká nás tu uklidit pokoj a potom půjdu na další aktivity. A to vás ještě informuji, ok? Takže boys, tady máme nějakou ukázku před uklizením mého pokoje, takže tady máme postel, tu nějak, ne že vyžehlíme, ale nějak prostě upravíme. Do šatníku dáme tady ty věci, potom uklidíme si náčiní na cvičení, jo. Tady to taky, to je masážní přístroj, takže taky někam dáme. Topení si musím sklidit. Tady desk, to taky nějak uklidíme. No, takže tak. Já mám batohy, ty ještě taky můžeme dát tady do skříně. A to je tak jako asi všecko, co mě napadá, ale uvidíte sami potom, ok? Takže před, za chvilku po. Postel upravená, činky jsme přemístili sem. Ta deska na kliky, tak tu jsem dal pod postel. Potom ten masážní přístroj máme pod stolem. Stůl si myslím, že taky celkem jako uklizený. Batoh jsme nechali nakonec tam. A tady ještě nevím, co, nepamatuji, co tady bylo, ale je to taky uklizený, takže shrnutí, kámo, clean room, clean mind. No nic, borci, bude to hodně raw talk, ale každopádně teď půjdeme na TikTok video, chci vydat jedno a potom večer vydám další, protože vlastně pro všechny, kdo vydává na TikTok, tak ten algoritmus, borci, kouká na to, jestli vydáváte 2 videa za sebou, nebo obecně v jaký čas to vydáváte. Takže doporučuji udělat si v tom nějaký rozmezí a jestli vydáváte víc videí denně, tak bych to nějak jakože rozplánoval, že jedno ráno, jedno odpoledne a jedno večer, aby to ten algoritmus jako pushoval, ok? Takže tohle uděláme, potom si můžeme vybrainstormovat nebo taky kouknout na content plán, co budu mít tady pro ten YouTube, což taky neskutečná věc, jo? Čum, co jsem si pořídil, kámo. Včera jsem byl v obchodě ještě s jedním kamušem a za 150 korun jsme si koupili tady tu tabuli, takže jsme si museli plácnout přes kapsu. Je to celkem masivní, takže ještě nevím, kam to dám. To se pravděpodobně poradím s tatou, jestli na zeď, nebo tam někam nalepím. Ještě nevím. Ale nechal bych to na osudu a potom teda ještě kouknu na školu, no, protože sice máme prázdniny, ale poslední dobou jsem v té škole trošku chyběl, byl jsem nemocnej a pár věcí tam nechápu, takže to budu se na to kouknout a zkusím se to naučit, ok? Workout done. Dneska jsem vám to teda zapomněl natočit. Ale jeli jsme doma, jo? Bez gymu a na to, že to bylo doma, kámo, s vlastní vahou, tak celkem hodně solidní pumpička. Hlavně kvůli tady té desce. Všem, kdo cvičíte doma, extrémně doporučuji. Je to geniální, máte tady několik variant, stojí to pár stovek, nejlíp se na tom zacvičíte, jo? A samozřejmě jednoručky nesmí chybět na klasickou pumpičku, kladívka,
Vlastně úplně na všecko, takže tak. Boys, ještě ohledně té desky, nevím, jestli jsem to říkal, ale abych to specifikoval, tak je to deska na kliky, ale to si myslím, že jste nějak tak jako poznali. Takže validní a to je všecko, no. Lidi do prdele. Právě 104 jdeme z Brusláku a měl jsem geniální nápad si to vzít takovou procházkou, takový větší okruh, ale jezdím jako v prdeli, kámo, takže nevím, uvidíme, no. Natáčíme videjko, dokončujeme klipy, úplně první na tomhle YouTube, takže snad to bude dobrý. A tak no, borci. Co bych chtěl natáčet, tak určitě pravděpodobně to, co zažívám během dne, lifestyle, nějaký zážitky. Chtěl bych hodně cestovat tenhle rok, nový rok, protože zítra je 31. prosince, takže příští rok bych chtěl hodně cestovat, to bych chtěl zachytit na kameru, udělat si to jenom takový deníček, chápeš? A pravděpodobně ještě s kamošema chtěl bych vám dát nějaký ty thoughts, nějaký ty myšlenky, co mám v hlavě, jenom rozebrat pár témat a tak jako ještě chillovat, víš co, zachytit nějaký momenty z mého života, nějaký budou cringe, nějaký ne, nějaký budou cool, nevím, ale asi tak, no, borci. Takže tady se takhle mám, jo. Jo. Super, no nic, borci. Asi konec. A u dalšího vločíku. Začíná slyšet jako je tu tma jak v prdeli. A vypadá to tu celkem vole scary. Snad mě to nikdo neznásilní. Hoši, teď jak na to koukám zpětně a edituju to video, tak si čím dál tím víc všímám, že slovo borci říkám mega často, takže pokud jste to někdo počítal, tak to můžete napsat do komentářů, ale it is what it is.